Na začátek videa jsem měl původně v plánu nějaký epický pozdrav, jakože hej, jsem zpátky, jo, pár dnů jsem tady nebyl. Měl jsem v plánu, že bych mohl přeskočit, ale pak jsem zjistil, že už nejsem úplně v nejlepší kondici a že radši normálně pozdravím. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, funguje to, doufám, že všechno funguje. Jako, mohl bych udělat nějaký úvod, že bych jako, třeba... Čau, vítám vás všichni u nového videa, dámy a pánové, no a dneska se po celkem delší době opět podíváme na film Spider-Man No Way Home a řekneme si o něm 15 faktů, který jste nejspíš nevěděli. Jenom bych chtěl ještě upozornit, že většina faktů, který tady v tom videu řeknu, pochází ze stránky ČSFD, na kterou budete mít odkaz dole v popisku videa. Snažil jsem se nějaký fakty najít i na svůj pěst, ale moc jsem toho nenašel, takže jsem si musel jsem si pomoct tady tou stránkou, kde jsou naštěstí u těch filmů napsané nějaký zajímavosti, nějaký nepovedený záběry. Prostě jsem za to moc rád a určitě budete mít odkaz na tu stránku dole v popisku videa. A pokud byste měli zájem o novou sérii, kde si budeme říkat fakta o nějakých dalších filmech, nemusí to být třeba konkrétně Spider-Man nebo Marvel, ale můžeme se bavit o nějakých úplně jináčích filmech, takže určitě, pokud byste měli nápad na nějaký film, tak ho napište do komentářů, dejte like, dejte odběr na ten kanál. Pokud jste mi ještě nedali follow na Instagram, tak to napravte, jako vždycky bude dole v popisku videa a jo. Myslím si, že se na to můžeme vrhnout. Jako první věc bych začal penězi, který tady ten film vydělal. Film Spider-Man No Way Home za všechny předpremiéry vydělal více jak 50 milionů dolarů. A zároveň, když film vyšel, tak se jednalo o třetí nejúspěšnější film všech dob. Před No Way Home se umístily dva filmy. Avengers Endgame, který vydělalo přibližně 60 milionů a Star Wars Síla se probouzí se 57 milionama dolarů. Za pouhý 4 víkendy film dokázal vydělat více jak 1,3 miliardy dolarů. A tím dokázal za necelý měsíc překonat všechny solovky od Marvelu. Překonal první i druhý film Avengers a stal se tak tím šestým nejvýdělečnějším filmem všech dob. Máme tady takový první celkem trošku zvláštní fakt a to je to, že ve filmu Spider-Man No Way Home se řeklo už více jak 128krát slovo OK. Vím, že to je takový jako úplně zbytečný fakt, ale přece jenom jsem si řekl, že hele, je to celkem zajímavý, protože přece jenom podle jedné stránky Tom Holland řekl slovo OK více jak 26krát, Tobey Prey 14krát a Andrew za celý film 7krát. A potom ještě si tam OK řekli buď Sinister 5 nebo Ned's MJ, což je jako OK. Přiznávám, že tady to je takový úplně zbytečný a divný fakt, ale teďka se jdeme vrhnout už na pořádný fakta, které vás zaujmou. Když byla premiéra tady toho filmu, tak se do kina tajně propašovali Andrew Garfield a Tobey Maguire v přestrojení. A žádný z fanoušků, kteří v tom kině byli, je nepoznal. Umíte si představit, že sedíte v kině a vedle vás sedí nějaký dva týpci, kteří jsou jako v přestrojení a vy absolutně nevíte, že to jsou dva nejslavnější herci, nejslavnější představitelé Spider-Mana? Jako kdybych to potom třeba zjistil třeba na internetu, že tam fakt byli a vy byste si uvědomil, že jste seděl vedle nich? To je šílenství. Teďka se podíváme na průběh celého filmu, takže musím upozornit, pokud jste film Spider-Man No Way Home ještě neviděli a plánujete se na něj v nejbližší době jít podívat, tak tady to budou vypněte nebo přeskočte na už asi spíš ke konci. Ve scéně, kdy se Peter nachází v domě Happyho, tak si tam můžeme všimnout bývalýho loga Formule 1. Pokud jste viděli druhý díl Ironmana, tak vlastně víte, že když tam probíhal ten závod, tak přesně tady tím autem jel Tony Stark, neboli Ironman, ale Whiplash ho málem zabil, málem tu auto mu rozbil a je celkem zajímavý, že jako Happy si vzal nějaký víceméně suvenýr z toho místa, protože fakt jako ten Tony Stark málem přišel tam o život, nehledě na to, že ohrozil Pepper i Happyho. Takže jako celkem zajímavý. Při scéně, kdy Goblin propíchne Tetu May svým kluzákem... To zní celkem divně. Ale způsob, jakým Teta May byla zabita, je úplně ten stejný způsob, kterým vlastně umřel i Green Goblin neboli Norman Osborn v prvním díle Spider-Mana od sama Raimiho. Nebylo to úplně jako, že tip-top stejná smrt, protože přece jenom víme, že Green Goblin umřel svojí vlastní rukou, jelikož ten skútr ho propíchl, ale víme, že vlastně Tetu May zabil sám úmyslně, takže... Je fajn, že se to vlastně takhle jako zopakovali a několik těch scének, několik těch nápadů z předchozích filmů dali do tady toho nového.
Při scéně v laboratoři, kde Ned zavolá na Petera, aby se otočil, tak se otočí všichni tři Spider-Man a navzájem na sebe ukážou. To má naznačit na velice známý mím, kde vlastně jsou proti sobě tři Spider-Man a ukazují na sebe. I ten mím byl i před pár dnama oficiálně vypuštěn na Tomovým Instagramu a je to hraná verze, jelikož vlastně doteď jsme viděli jenom animovanou, ale teďka jsme se konečně dočkali hraný verzi. Vidíme tam Tobio, Andrewa a Toma, jak takhle stojí v oblecích a ukazují na sebe, což jako musím přiznat, že tady to je asi jedna z nejlepších fotek, kterou jsem za poslední dobu viděl. Protože přece jenom vidět tady tu trojici dohromady je úžasný a myslím si, že na tady ten film se bude ještě hodně dlouho vzpomínat. Ve scéně, kde probíhá finální souboj tady toho filmu u Sochy svobody, přiletí Goblin a řekne jednu moc známou hlášku, kterou už opakoval v prvním díle Spider-Mana. A ta hláška zní... V prvním díle řekl tady tu hlášku Peterovi vlastně po tom, co víceméně napadl a skoro zabil tetu May, tak ona byla v nemocnici a Goblin volal Peterovi a tady tu hlášku mu tam řekl. Už jsem to sice zmiňoval, ale je fakt fajn, že vlastně Sam Raimi vrací všechny ty hlášky, všechny ty momenty, všechny ty vzpomínky z předchozích filmů a dal je do tady toho finálního. Uvidíme, jestli se vlastně ještě dočkáme nějakých dalších filmech Tobyho nebo Andrewa, ale byl bych moc rád, kdybychom se jich aspoň ještě v jednom finálním filmu dočkali. Přece jenom jsou teorie o tom, že by se měli objevit ve filmu Doctor Strange in the Multiverse of Madness, ale věřím tomu, že Toby se tam možná objeví, ale Andrew moc tu šanci nedávám. Přece jenom by měl dostat ještě svůj třetí film Amazing Spider-Mana, takže kdo ví, jak dlouho je nebo v kolika filmech je ještě uvidíme tady v těch rolích. Ve scéně, kdy přichází Peter na hřbitov, kde je vlastně pohřbená teta May, má tam hrob, si můžeme všimnout, že ten hrob je úplně přesně stejný, jako byl ve hře Marvel Spider-Man z roku 2018. Nejenom, že ten hrob vypadá úplně přesně, ale zároveň je na tom napsaná i hláška, která byla i v té hře. Při scéně na mosti, kdy Peter bojuje vlastně s Doktorem Octopusem, tak si můžeme všimnout Nissan auta s SPZ-kou SPZ, SEY, S1DP. Tohle je totiž náznak na anagram Spideys, což vlastně nám, už víceméně je to takový spoiler na začátku filmu, že během filmu dostaneme další dva Spider-Many, což je jako, tady to je takový zajímavý, protože přece jenom v těch filmech většinou bývají takovýhle jako narážky na budoucnost v těch filmech, kterých se stanou, ale tohle jsem si upřímně nevšiml a musel jsem si právě tady to vyhledat, takže díky stránce ČSFD, fakt tady to jsem tam našel a je to hodně zajímavý, že vlastně i takovýhle maličkosti nás dokážou nalákat, dokážou nám vlastně prozradit, že Spider-Mani se v tom filmu objeví. U konce finálního fightu Doktor Octopus vlastně drží to jádro Ironmana a řekne síla slunce jenž a v ten moment dobře ruší Toby, který tam přiletí a řekne je ve vaší dlani, což je opět náznak na hlášku, kterou řekl už Doktor Otto Octavius v druhém díle Spider-Mana, teď mám pocit, ani nevím, odkud to bylo, z roku 2024 nebo 2005. Takže je to opět takový odkaz na předchozí filmy. Zajímavý taky je, že za ty tři filmy s Tomem Hollandem řekl jen a pouze tady v tom filmu, že svoje schopnosti získal od kousnutí pavouka. Protože ani v Homecomingu, ani ve Far From Home, teda se tam o tom vůbec nezmiňoval, ani se o tom nějak nebavil s tím Nedem. Vím, že se ho Ned zeptal, mám pocit, jako, že mohl by ten pavouk kousnout i mě. A Peter mu odpověděl, že ten pavouk chcíp Nede, takže... Je to vlastně to, celkem mě to mrzí, protože přece jenom je to origin Spider-Mana a v té trilogie od Toma Hollanda to tam vůbec nějak nebylo jako řečeno, třeba ani o tom strýčkovi Benovi, že umřel, ten tam ani nebyl ukázán, nebo nějak se ani nebavilo o tom, že je mrtvej a že nám chybí jako tam, takže je to celkem smutný, že vlastně je to úplný origin a oni se na to úplně vykašlali v té trilogii se Spider-Manem, takže je mi to celkem líto, ale kdo ví, třeba na to ještě bude náznak v budoucích filmech s Tomem Hollandem. Vesně, když probíhá ten fight, tak je tam takový moment, kdy se Andrew, Toby a Tom zastaví a mluví o tom, že nejsou sehraní a že potřebují se jako nějak spojit, aby porazili Sinister Five. V ten moment Tom řekne, že vlastně bojoval ve skupině, bojoval v Avengers a Toby na to vtipně odpoví, že to je kapela, ty léž v kapele. I don't wanna brag, but I will. I was in the Avengers. The Avengers? Yeah. That's great. Thank you. What is that? Wait, you don't have the Avengers? Is that a band? Are you in a band? Což je odkaz na scénu z Infinity War, kde vlastně, když Bruce doletí na zemi, tak se zeptá Iron Mana, jakože proč se Avengers rozpadli a řekne Avengers broke up, we're toast. Broke up?
Like a band? Like the Beatles? Opět vtipná narážka na předchozí filmy. Když Flash víceméně dělá takovou reklamu na svoji knížku Flashpoint, tak to odkazuje na sérii ze studia DC. V té sérii se vlastně jedná, dá se říct, o to stejný jako tady v tom filmu, vytvoření nové reality, ve které si lidé nebudou pamatovat určité osoby, takže je fajn, že vlastně i Marvel takhle dává i náznaky na studio DC, i když nejsou úplně, předpokládám, jako nějak v budoucnosti, že by se mohli potkat. Podobná narážka vlastně byla už ve filmu Eternals, kde se tam mluvilo o tom, že jeden z těch Eternalů vypadá jako Superman, akorát nemá plášť. That's Superman. You were with the cape and... Jako poslední fakt dnešního videa, ve scéně, kdy vlastně je ještě začátek před tím fightem finálním, tak se Toby s Andrewem baví a Toby mu řekne, že si potřebuje prokřupnout záda, že ho bolí, a což je náznak právě na taky druhý díl Spidermana. Tam totiž Toby se nějak houpal a najednou mu došly pavučiny, takže spadnul a poranil si záda. Now there it goes. Zajímavý ale taky je, že během natáčení tohoto filmu Toby měl, jako herec Toby Maguire, měl i skutečné problémy se zádama a normálně se přemýšlelo o tom, že by ho nějak nahradili a tu postavu by hrál někdo jiný. Bohu dík, že se to nestalo a že jsme se Tobyho v podání toho Spidermana dočkali, protože umíte si představit, že Toby by se tam neukázal, ale Andrew, jo? Jako, nevím, tohle to by bylo asi špatný. Mě by to celkem zabolelo. OK, dámy a pánové, a já si myslím, že pro dnešní video by to mohlo stačit. Tady to video natáčím 21 minut, absolutně nevím, jak tady to video bude dlouhý. Ale i tak já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak bych byl velice rád za like, popřípadě odběr. Pokud ještě nemáte, dejte mi follow na Instagram, který bude jako vždycky dole v popisku videa. Pokud byste měli nápad na nějaký další film, o kterým chcete fakta, tak ho napište do komentářů, napište, jak se vám tady to video líbilo. A již brzy se opět uvidíme u nějakého dalšího videa. Takže se mějte krásně, zatím čau čau.